Štěpán Kozup je český herec, komik, zpěvák a režisér, který je původem z Bohumína, ale působí hlavně v Ostravě v divadle Mír. Dnes je mým hostem ve studiu Rádia Wave. Štěpáne, vítej, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. My jsme se už před rozhovorem seznámili a proto si tykáme. Nicméně, Štěpáne, ty si v podcastu Radio Talks sám sebe uvedl takto. Jsem člověk, který má rád, když se lidé kolem mě smějou a jsou celkově šťastní. A proto jsem komik. Mě zajímá taková věc. Každá práce má nějaké pracovní deformace, řekněme, tak jaká je ta tvoje. No, asi, asi by to bylo to, že se trošičku jakoby už vědomě vystavuju mnohdy situacím, které se dají zesměšňovat, <laughs> nebo si z nich utahovat je odlehčovat. A to by se asi dalo považovat za nějakou deformaci, protože mám takový pocit, že kamkoliv vejdu, tak se to trochu očekává. Ten humor. Takže cítíš nějaký tlak? No, trošku, jo, ale tak můžu si za to sám, že? E, ale někdy se mi třeba nechce. E, někdy, že, tak jako někdy to nejde. Prostě někdy nemám dobrou náladu, ale tak nějak mám pocit, že to těm lidem jako dlužím e, furt nějak. Takže kamkoliv přijdu, tak se snažím dělat humor. Někdy to trefím, někdy míň a, a snažím se jim zavděčit. No, takže si trošku vadím sám v tom, že se snažím zavděčovat někdy. <laughs> Rád a často zmiňuješ autenticitu jako nějaký klíč k tomu, co vlastně děláš. Asi se shodneme na tom, že být takzvaně sám sebou je něco, k čemu si většina lidí musíte teprve dojít. Měl ty si taky nějakou cestu k tomu, aby si se choval autenticky? Myslím, že ta cesta furt trvá, že to není úplně jako uh, už ten cíl, že už je to jako hotovo. Myslím, že to ani není možné, teda úplně, že to je o nějakém jako systematickém vývoji toho člověka pořád a hledání toho, co je mu nejblíž. Takže samozřejmě v tomto stavu, ve kterém jsem teď se cítím jako nejpřirozeněji, jak jsem se kdy zatím cítil, ale je zatím teda jako to, že se to párkrát jako nepotkalo s, s, lidmi kolem mě, takže do toho člověk musí jít i s tím, že bude riskovat a že prostě to třeba jako, že nebude přijat. Ale tam mi právě pomáhá ta komika, mm -hmm. že když mám pocit, že na mě jde nějaká úzkost tohoto typu, tak jsem velmi efektivně jako schopen sám sebe zhodit. Svoje nějaké trable jsem schopen jako zesměšňovat. Tak to mi pomáhá. No. Ve chvíli, kdy jde divák na vystoupení stand-up komika, podepisuje tím jakousi nepsanou smlouvu, že si daný komik bude dělat srandu a nebude to přeci myšlet vážně. To si řekl pro Express.cz. Jaká je tvoje reálná zkušenost, když jako komik vystupuješ? Uh... Musím říct, že jsou takové dva světy. Jeden ten svět, který je ten živý kontakt s divákem v tom divadle, když dělám stand-up, tak tam se mi nikdy možná jenom jednou v jednom případě stalo, že se to někomu jako nelíbilo, nebo s tím měl jako problém. Ale nikdy se mi nestalo na tom živém vystoupení konkrétně u stand-upu, kterých jsem objel 12 po republice, tak se mi nestalo, že by někdo s tím měl problém. A pak je ten druhý svět, a to jsou sociální sítě, kde ti lidi vlastně najednou jako mají problém třeba. A je to takové zvláštní, protože já, jak se snažím být aktivní na těch sítích, skrze svou práci bych ji nějakým způsobem prezentoval těm lidem, a potom se s nimi vlastně potkávám jako v přímém kontaktu živém, tak je to takové zvláštní, protože si říkám, to tak působí na mě, že na, tom, na těch sítích jako žijou úplně jiní lidi, než pak já se s nimi potkávám ten večer. Mm -hmm. Takže tam jsem si musel jako v sobě najít nějaký takový, jako umět to rozlišovat vlastně, že ty sítě přece jenom jsou jakási maska nějaká zeď, nějaká obrana, že ten člověk opravdu jako může napsat cokoliv a opravdu já ho s tím asi nikdy konfrontovat nebudu. Za prvé se mi nechce a za druhé pro mě jako není reálný, jo, když je to někde na dálku. Uh, takže mám rád ten přímý kontakt a nikdy se mi teda na stand nestalo, že by jako někdo, jednou jedinkrát byl pán, který mě chtěl zbít. No to jsem se právě chtěla zeptat, ty jsi řekl, že vlastně možná jednou se ti stalo, že naživo v divadle, když si dělal stand-up, mm. se to nikomu nelíbilo. Ano. Tak jestli to byla pouze nějaká jako výraz v tváři, nějaká exprese? Ne, ne, nebo... ne, to bylo, to bylo tak, že ten, ten večer proběhl jako skvěle, plný sál lidí a myslím, že jsme si to tak nějak užili a potom byla nějaká autogram, jada, focení a ten pán už byl v takovém jako velmi uvolněném stavu, že tam pár těch jako piv poslal a měl potřebu mi jako říct, on si vystal frontu hodinovou, jenom proto, aby mi řekl, že takhle teda ne. A já jsem řekl, to je v pořádku, tak se vám to nelíbilo, to se stává, tak se nezlobte a tak snad jsem se vás nějak nedotkl, tak třeba si najdete nějakého komika, který vás bude bavit víc. A on to vzal. A to bylo jako jenom, jenom jednou, ale jinak mám tu zkušenost teda s těmi lidmi vždycky jako, jako ryze pozitivní. Máš už nějakou určitě představu o tom, z čeho si lidé u nás v Česku nejvíce bojí si dělat srandu? Hmm. Uh, – No, mám jako představu, ale… Je... – Jaká témata nejvíce hmm, hmm. Češi se bojí zesměšňovat? – Myslím, že jako většinou věci, co se týčou, tý, tý, týkají historie třeba nějaké naší. Tam, ale zase jak kde, jako jo. Vím, že vždycky zabrušil do jako historického fóru nebo do fóru, který už vznikl před stolety už v té době vznikla, já ho jenom řeknu, a jsem jeden z milionů, který ho vysloví, tak tam někdy člověk narazí. Zjistil jsem, že český divák obecně má rád jako sarkazmus určitý a má rád sebe ze směšňování. Ale ne jako, že já si dělám legraci z diváka, ale ze sebe. <laughs> že divák český má rád, když ten komik, ten, ten, tvůrce sám sebe zhazuje. Že se, mám pocit, že se Češi rádi vysmívají jako lidské hlouposti. Mm -hmm. lidským nedostatkům vlastně. A já jdu na trh jako komik a jsem připravený na to dělat, protože jak jsem už říkal, nemám problém ze směšnit sám sebe. Takže vím, že to ty lidi baví a tohle jim ten večer většinou poskytu. Takže mluvím hodně o svých příbězích, o svém dětství, o svém dospívání, o mých problémech a zhazuju je. A to ten divák, jako tam se popadá za břiško, no, hodně. Jsou pro tebe naopak v humoru nějaké hranice, které bys ani ty sám nepřekročil? Já vím, že na tuhle otázku odpovídáš často, ale klidně můžeš dát i nějakou svou osobní zkušenost mm -hmm. nebo zajímavý moment, kdy třeba si tu hranici zjistil až během toho vystoupení. Mm -hmm. Já se zkusím odpovědět co nej, nejpravdivěji, jak budu umět. Uh, Myslím si, že s věkem a zkušenostmi se ty hranice nějak posouvají, buď to směrem nahoru nebo směrem dolů, že se buď zužují nebo rozšiřují. A u mě si myslím, že není moc rozdíl v tom, z čeho jsem si dělal legraci před pěti, šesti, sedmi lety a z čeho si dělám legraci dnes. Já to mám jako docela jako jednoduše vlastně v sobě nastavené. Já opravdu v sobě, sám v sobě přistupuju na to, že ve chvíli, kdy jsem komik a prezentuju se tak, a sama si to četla vlastně na začátku, tak podepisuju s tím divákem, který na mě jde, který, kterého zajímá moje práce, jakousi nepsanou dohodu o tom, že jsem komik a že cokoliv řeknu, není myšleno prostě vážně. Vtip jako takový neznamená, že já se s tím stotožňuju, že si to skutečně myslím. Že, jako, že ten vtip třeba jako explicitní nebo jako je, je vulgární nebo je, je cíleně prostě jako ofenzivní, tak to neznamená, že já si to skutečně myslím a že já takový jsem. K jádru té otázky, ano. máš teda ty nějakou hranici sám v sobě, kterou bys nepřekročil, nebo nějaká tabu témata, která třeba pro tebe v tento moment hmm. může se to změnit? Hmm. Asi na základě toho, co jsem řekl, tak ne. Mm -hmm. Jde o tu myšlenku, jde o to, proč to člověk říká, s jakým záměrem to říká. Ve, já vím, že ve chvíli, kdyby ten můj záměr se ve mně jako změnil a byl jako zlomyslný, že bych si léčil nějaký mindrák, nebo že bych se snažil být fakt jako zlý, tak v tu chvíli samozřejmě vím, že to je špatně, že je se mnou něco špatně, ale určitě za to nemůžou ty vtipy, můžu za to jenom já. Takže vlastně jde o to, s jakou myšlenkou, s jakým cílem to člověk přes tu rampu k tomu divákovi posílá. A pokud to ten divák pochopí a rozumí tomu, tak dohoda je skvěle podepsaná a klapla. A když ne, tak já ale fakt nemůžu za to, co se stane v hlavě někoho, kdo tam sedí. Herci musí hrát nehledě na to, co se jim odehrává v osobním životě. Být komik, ale musí být v určitých životních situacích docela těžké, ne? Někdy jo, ale já bych si jako nerad stěžoval, nebo já jsem si tuhle cestu vybral a můžu ji kdykoliv přestat dělat. Prostě takhle to je jednoduché. Já nejsem úplně ten typ člověka, který by si měl potřebu frustěžovat na něco. Takže je to, a vím, že to je taky takové v té společnosti, tak jako, a teď mám pocit, že hodně, že se furt poukazuje ukazuje na to, co je špatně a furt na to, co jako je nedostatečně a to je blbě a to, jak lidi mají tu potřebu vlastně, a teď bych se nerad někoho dotkl, ale takhle to vnímám, jak mají lidi neustálou potřebu něco jako kritizovat, hanit, spochybňovat, tak já nejsem úplně tenhle typ člověka. Já se spíš na to snažím vždycky dívat um, optikou nebo právě optikou, jako relativně optimistického člověka. E, takže já se nikdy při debatě s někým, kdo má potřebu si takhle jako, to jako postěžovat, nemůžu potkat moc. Já ho rád vyslechnu, rád mu pomůžu, když můžu, ale nemůžu s ním sdílet názor, že všechno je zle. Čili, e, když se vrátím k té tvoji otázce, tak někdy to těžké je, e, ale já si vždycky řeknu, sám si to vybral, tak nebreč. <laughs> to je hezké. V rámci improvizace jsem zjistil, že nefunguje intelektuální humor. Tohle si řekl v rozhovoru pro Fine Radio. Můžeš to nějak rozvést? Můžu. Myslím si, že nefunguje, ale vycházím opravdu z nějaké jako praxe dejme tomu šestileté, těch improvizací pravidelných před tím živým publikem. Prostě ta improvizace je vlastně o, nějakém jako, o nějaké pohotovosti, o nějaké rychlosti, o nějaké relativně dobře třeba, to vám může hrát do karet, dobře vyvinuté slovní zásobě, o nějaké rychlosti mozku a okamžitosti. A v v takovémhle jako systému, kdy ten mozek jde takhle, v takovémhle tempu v té improvizaci, protože člověk neví, co se stane nikdy. Takže musí ten mozek jít jako dvakrát rychleji, než je zvyklý v běžném jako životě. Tak tam je hrozně obtížné v takové rychlosti vymyslet nějaký jako rafinovaně intelektuální for. To se prostě povede občas, a člověk ani neví, jak je to možné, že se to povede a nejde to zopakovat. Nejde to zafixovat a zopakovat to. Takže ten humor musí být třeba daleko jako gegovitější, pohybovější, skečovitější, zrychlenější, zkratkovitější a to je v tu chvíli to je jako takový, jak já říkám, animovaný humor, jako, jako animák. Čili to musí být výrazné charaktery, prostě, které jsou specifické něčím, mají nějakou vadu něčeho. Jo, to, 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 je to, vlastně to v té improvizaci nejvíc funguje. Když se řekne Štěpán Kozub, tak se hned všem pravděpodobně vybaví improvizační komediální kvartet Tři tygři, ve kterém působíš po boku kolegů Alberta Čuby, Robina Fera a Vladimíra Poláka. Většina diváků Tři tygry začala registrovat s nástupem vašeho pandemického internetového seriálu Skoro na Mizině. Jak ale Tři tygři vznikly? Uh -huh. uh, vznikly tak, že Albert Čuba byl můj profesor na konzervatoři ve třetím ročníku. Já jsem spolužák Robina Fera, takže jsme spolu chodili jako do školy, do třídy. A Albert Čuba přišel a začal nás ve třetí jako učit jevišní pohyb. No a začal nás učit jevišní pohyb, a protože to byl velmi benevolentní pan profesor a byl to spíš kamarád, hned od prvního okamžiku jsme to tak vycítili, tak tam půlka té třídy přestala chodit do těch hodin, protože věděla prostě, že pan Čuba se nebude zlobit. No ale my s Robinem jsme byli takový jako pionýrští až, takže jsme jako chodili do těch hodin, do všech a chtěli jsme to. Takže se tam pak stalo to, že jsme tam tu druhou půlku třetího ročníku chodili už my dva. Z deseti lidí teda. A Pančuba už to nějak jako psychicky neustál a řekl, e, vy jste tady furt dva, co mám s váma jako pořád vymýšlet a dělat, pojďme na kafe. Tak jsme šli místo jedné hodiny, to vůbec si můžu říct, ale už tam nepracuje, tak je to vůbec. A šli jsme na kafe a tam jsme si povídali jako o divadle, o komedii, protože jsme tak nějak zjistili, že Pančuba, tehdy Pančuba, dneska je to bratík, byl pro nás jako takovým stělesněním komika vlastně na ostravské scéně, protože jsme na něho chodili jako studenti se dívat do divadla. A bavili jsme se o komedii a vlastně jsme zjistili, že v té trojici, jak jsme, že nás jako baví stejné věci, že nás jako zajímá podobné divadlo. A Albert tehdy řekl, pojďme něco společně vymyslet. Vy jste jako mladoší a jsem takový středák, jako třeba si můžeme vzájemně jako něco předat. No, tak to začalo tak, že Albert jednou přišel a řekl, vymyslel jsem, že budeme mít takový kabaret, takový jako improvizace, e, bude se to nějak jmenovat, třeba tři veverky nebo tři vepři, a tam jsou hře, jako tam to je ř, tak říkám, tři vepři se mi úplně nelíbí, veverky taky ne. Tak pak vylezly tři tygři, tak jakože to je česný jako to ř, tak jsme vystoupili první večer v Heligonce v klubu pro 150 lidí. Vůbec ti lidi nevěděli, na co jdou. Lístek stál 80 korun, aby jako jsme ukázali, že to třeba nevíde. A ten večer vyšel. A stalo se to takovou jako normou a každý měsíc jsme tam hráli, hráli, až tam chodilo víc a víc lidí a v rámci té Ostravy se z toho stal takový jakoby fenomén v tu dobu, ale jenom v Ostravě. A tady jenom do toho vstoupím ano? a to jste byli stále tři. A to jsme byli právě stále tři. Mm -hmm. No a pak se stala taková nepříjemná věc, že Robin Ferro hrál na Shakespeareovských slavnostech. A, Velmi ale, nepříjemná věc. Ano? To se tak, no je to nepříjemné, no, mm -hmm. hrát na protože on Shakespeare už nežije, on vám vlastně nemůže k tomu nikdy už nic říct. Jako, tak že? Mm -hmm. že? tam najednou děláte gangsterku, tak myslím, že by se mu to nelíbilo. No a, pojďme Dotkl. Tak, uh, no a Robin hrál na Shakespearovských slavnostech a uklouzl na nějakém velkém dvometrovém praktikáblu během představení a přetrhal si vazy v kolení, jakože hned. A ještě to dohrál. A pak ho dovezla sanitka a prostě měl půl roku jako nemocenskou a nemohl vůbec nic dělat, nemohl chodit. A my jsme potřebovali toho třetího. A Albert říkal: Já mám kamaráda v Národním divadle Moravskosleském, vláďu Poláka, takový komik, jako já jsem ho znal tehdy samozřejmě, ale jen tak jako zběžně. Pojďme ho zkusit vzít. No on přišel dal s náma tu, ten jeden večer, zjistili jsme, že to funguje, takže půl roku suploval Robin a pak se vrátil Robin, ale Vava, Vláďa Polem mi že Vava už byl jako tak zaběhnutý s náma, jsme si řekli, tak proč bychom nemohli být čtyři, mužky tři taky byli čtyři, když byli tři. No a už jsme takhle spolu. Před dvěma lety vznikla streamovací platforma Ostravského divadla Mír s názvem Mírplay, na které mohou diváci sledovat krátké skeče, seriály i filmy. Většina divadel má poměrně dost práce se samotným divadelním provozem. Uh, jaké je pro vás být v pozici herce, autora a mnohdy i režiséra, nejen v divadle, ale i na platformě, která, jak jsem pochopila, generuje pravidelně nový obsah? Uh, ano, snažíme se, aby generovala pravidelně nový obsah. No, někdy je to trochu komplikované vlastně skloubit ten divadelní provoz tady s tou audiovizí, protože jsme se prostě rozhodli, že chceme, aby to byly a jak divadlo, tak ta, tak ta audiovize, aby to byly jako plnohodnotné platformy, jenomže tohle všechno děláme v pěti lidech a externě si najímáme herce nebo jakoby oslovujeme lidi a je to mnohdy náročné, takže skloubit ještě to jako umělecké šehování v divadle a zároveň nějaký jako ten, ten obsahový marketing, řekněme, toho mirple, je to někdy jako složitější. Takže člověk si prostě zvykne, že 4 hodiny denně spánku stačí. A je to o zvyku, ale. A že 12 káv denně směřuje k infarktu v 48. A když si to takhle člověk řekne a smíří se s tím, že v 48 může říct papa, tak pak jde skloubit všechno. Výborně a to je tam taková zajímavost pro naše posluchače. Štěpán si vyžádal, že chce pouze vodu a že se nedá kávu. Ty už si dneska měl svých 12 káv. Máme kolik? No to je, nevím, kdy to posluchači poslouchají, ale my máme zrovna půl druhé skoro, mm -hmm. takže já jsem tuto chvíli, mám za sebou sedmou kávu a myslím si, že už to stačí. Dobře, dobře. Hezký, hezký, moc, moc <laughs> hezký. Tři tygři zasekly drápy humoru i do filmových pláten. Koncem května letošního roku vstoupila do českých kin zběsila akční komedie Tři tygři ve filmu Jackpot. My spolu právě teď mluvíme v polovině června. Jak se filmu zatím daří? No, daří se mu z našeho pohledu velmi dobře my jsme, když ten film vstupoval do kin, tak jsme úplně jako nevěděli, co od toho čekat. My jsme měli nějakou představu samozřejmě, ale nevěděli jsme, jako, jaká bude sledovanost, jak to bude lidi bavit a zajímat. A k tomuto dní si myslím, že se tak jako přibližujeme k nějaké jako pomyslné hranici našeho jako vnitřního úspěchu, a to nějakých 100 000 diváků třeba v kinech. A to považujeme za, jako za úspěch. E, takže e, je to pro nás taková motivace v tom pokračovat a a vlastně chtěli bychom jako v dalších letech nějak pravidelně takhle jako točit filmy a, a do kin. Takže to není poslední film. Ne, určitě od třích ne, to tygrů. je první film. Výborně. Pro nás, kteří jsme ještě váš film nestihli vidět, tak na co se máme těšit? A v čem je jackpot jiný než tři tygři, jak je známe z internetových streamovacích platform? Mm -hmm. Rozhodně to jako ucelenější, komplexnější dějová linka. Má to jako normální příběh, jako filmový. Má to začátek, my s oblibou říkáme začátek, prostředek a má to i dokonce konec. Což v těch našich skečích udělat začátek, prostředek a konec, když máte 6 minut, je někdy složité, takže někdy je to úplně absurdní dadaismus. Ale tady v tom filmu ne. A je tam spousta odkazů, které jako parodují nějaké známé filmy, třeba tak jako z 90. třeba. A je to taková parodie, je to prostě akční parodie, zběsilá komedie, takže člověk, který na to den nesmí očekávat moc hloubku, protože se tam moc nedá najít. Je, I když my jsme hodně hledali u střihu tu hloubku a našli jsme tam takový lehký přesah. Je to hodně o lásce jsme zjistili. Ale to jsme zjistili až ve střihu. Takže kdo se chce úplně uvolnit, jako úplně uvolnit, musí na jackpot do kina, protože to je crazy šílenost. Film Jackpot kromě humoru slibuje i nadupané akční scény z kaskadéry. Jak se, prosím tě, do humorné improvizace dostala tahle rovina? Mm -hmm. No, protože my jsme všichni milovníci žánru jako akčních 90. filmů, Jean-Claude Vanda a tady tyhle, jako pecky, to je naše, takže to je naše dětství. Takže jsme si s klukama řekli, když je to naše dětství, ale nemáme tu postavu úplně nikdo z nás, je jako Jean-Claude. E, takže ani ten rozsah těch kyčlí, tak e, i když Robin trochu jako je hypermobilní, e, ale zase by vtipně v Kimonu, tak jsme si říkali, e, pojďme tam jako tu akčnost nějak dostat. No a najali jsme, nebo oslovili jsme takové jako kluky, kteří dělají vlastně u filmu už leta kaskadéry a přímo jako bojové choreografie. No a je to fakt nadupané jako akčníma scénama hodně. No. Teď jsme zjistili, jsme si tam hodně to, jako ty svoje tužby teda jako hodně vylili. To znamená, že jste měli teda kaskadéry v některých chvílích. Ano. E, takže až budeme koukat na ten film a jsou tam ty velké akční scény, tak e, to jste netočili vy přímo. No, jenom třeba trošku. Takže trošku, jo. Je trošku, ale takové ty jako velké pády, velké, jako, to už jsme nemohli dělat. Třemi tygry tvoříte výhradně improvizovaně. Ani skeče, které natáčíte pro internetové streamovací platformy, nemají většinou scénář, ale tvoříte jejich obsah na, přímo na filmových lokacích. Jak vznikal scénář pro tento film? Tady už šlo opravdu o jakousi jako standardní přípravu um, scénaristickou, takže Albert Čuba a Vladimír Polak, kteří jsou autoři scénáře i námětu, se pravidelně scházeli v divadle a psali prostě spolu. Takže nějakých několik měsíců vznikal scénář. My s Robinem Ferm jsme vlastně byli trošičku jako mimo tu věc, a sem tam jsme do toho vstupovali, něco poupravovali, ale nemohli jsme se vyhnout tomu, že na place se věci měnily, že nás napadaly fóry a věci na, na place prostě. To bylo úplně běžné a myslím, že všichni, do toho, kdo do toho s náma šli, tak věděli, že to tak bude. Takže jsme, i ten scénář byl jakýsi jako sižet, řekněme nějaký, jako, který jsme ale tak z takových jako 90% fakt naplňovali. Ale to těch 10-15%, co tam je v tom filmu, tak to jsou věci, které vznikly na místě. Váš film společně s Vyšehradem Jakuba Štávka a Party Hard Marty Pola spojujete do takové pomyslné svaté trojice nové vlny českého filmu. Jak byste tuhle tu novou vlnu pojmenoval? Mm, no, jako já v tom, já jsem teda třeba Vyšehrad viděl a moc mě bavil a, a vnímám to jako, že to je vlastně na to, na co je český divák jako zvyklý v českých kinech od českých filmů, tak jsou to prostě jako odvážné kusy. To jsou věci, které třeba v zahraničí by jako takový úspěch nemohly mít, protože tam je to běžné. Jako tam je, jako v Americe je přece běžné, že vidíte komedii blbý a blbější a vlastně jsou na to zvyklí, mají to tam toho diváka jako na to vychovaného vlastně. Už to má tu historii. U nás až tak ne, vlastně tady tenhle žánr jako takových přepálených komedií, přestřelených komedií nebo komedí, které jdou jako na nějakou hranu, u nás moc jako nevzniká. Můžeme se bavit, že v 90. letech tady existoval nějaký komediální pořád, který prostě dneska už by asi těžko fungoval, protože prostě Žijeme v takové zvláštní době a já vnímám jako obrovskou odvahu vlastně, že to je takový jako odvážný žánr filmový, tenhle, který my jsme označili za tu pomyslnou trojici. Tak, tak ta odvážnost, to, že se člověk jako nebojí do některých věcí jít, aby to jako bylo přijato. Takže nová česká vlna odvážných filmů? Hmm, možná bych to tak nazval. Hmm, dobře. Koncem tohoto roku, 28. prosince, se na váš stand-up bez urážky mohou diváci přijít podívat do pražské O2 arény. Koukala jsem na vstupenky a už tam moc míst nezbývá. Hmm. Jaký to je pocit? Hezky, ale zároveň <laughs> jsem v obrovském stresu, to se přiznám. Je pravda, že tam je asi nějakých 7 tisíc lístků už prodaných a to je fakt až v prosinci. Čili na to ještě půl roku. A já se na to ale strašně těším, protože ten stand-up je něco, v čem jsem se za poslední roky fakt jako našel a dlouho jsem v sobě tu myšlenku nosil, že bych to někdy udělal, ale zároveň jsem se trošku byl v sobě e, s tím, jestli ten český divák přijme ten stand-up tak, jak bych ho já chtěl dělat, protože jsem se hodně inspiroval v zahraničí nebo jako baví mě to vlastně a tak jsem se jako s některými zahraničními komiky hodně vnitřně stotožnil a říkal jsem si, jo, to je super, ale co by na to řekl český divák? No a tak jsem si říkal, to prostě nezjistím, dokud to nezkusím tak jsme vyjeli na turné, kde jsem objel nějakých 12 zastávek tady po republice u nás. Byl jsem i tady u vás v Praze dvakrát a všude to bylo prostě super. A pak ta pomyslná cesta k té o to bylo prostě jenom, mě baví ta představa naplnit takhle obrovský jako prostor té 12 000 lidí, kteří se budou jeden večer prostě bavit na stejné věci. Já chci zažít ten tlak toho smíchu těch 12 000 lidí. Hmm. Tlak smíchu, to je a zajímavý je, slovní obrad. A jestli můžu jenom, tak jsem nedávno o sobě si četl takovou věc, a nebudu říkat v čem, takový bulvární článek, Dobrá. že, a to mě tak jako by pobavilo, že jsem asi, tam je, tam je to s otázkou, Kozub, to, buďme všichni pozorní teď, Kozub už opravdu ztratil soudnost, otazník i vykřičník. A říkám, máte ah, naléhavost. Tak jsem si to rozklikla, říkal jsem si, co jsem zase proved já většinou věci, které udělám, ani nevím, že jsem je udělal, no pak si to přečtu o sobě. A tam vlastně to nebylo o ničem jiném, ten článek, než o tom, že ten lístek do toho areny je moc drahý. Hmm. A jestli mi to není trapné, když je inflace, hmm. e, tak bych chtěl tomu někomu, jestli to poslouchá, říct, moc se omlouvám, jestli vás to urazilo, že to je tak drahé, vy tam nemusíte přijít, jestli nechcete, já vás nebudu nutit. A mm, já si to užiju s těma lidma a pak vám třeba. Napíšu na Instagramu, kdybyste mi ho všechno nejlepší třeba k narozeninám. To je hezké. To je, že? Že to jsem hezké. Pěkně, Já jsem jako... čekala. Když jsem si něco jiného, jsi. Jsi, jsi. Ale, ale jsem jako slušně vychovaný od tatínka od maminky, tak. Nemůžu tomu pánovi říct to slovo, které nemůžu říct. No, jsi v budově českého rozhlasu. A takže mám to tady rád moc? Máš to tady rád. Nechtěl bych to znesvětit tady tím, tak těmi slovy. Toho si moc vážíme, to jsme rádi. Uh, ty jsi zmínil, uh, že se vlastně ve své stand-upové ka kariéře inspiroval různými komiky a že se v nich takzvaně vzhlédl. Tak mě zajímá, kdo je tvou inspirací, ať už tady u nás v Česku nebo ve světových komicích, komičkách. Asi jejich moc. Je jich hodně. Ne, nemůžu říct jednoho. Já nejsem úplně ten typ, který by měl jako ty vzory, mm -hmm. to úplně ne, ale jsem tam, objevím nějakého herce nebo komika, právě o kterém si říkám, jo, jo, rozumím tomu, jak to myslí. Víš, že tam dojde k takovému jako vnitřnímu vím, vím, stoto, stotožnění. A ne, nemůžeš ho kopírovat, nechceš ho napodobovat, to je špatně, ale říkáš si, vím přesně, jak to má, protože to mám podobně. No a mezi ty patří třeba Ricky Gervais nebo Kevin Hart nebo koho bych mluvil, Dave Chappell třeba, který mm -hmm. už teď ukončuje svou kariéru, mm -hmm. je tam Jim Carrey, je tam Robin Williams, prostě všichni tady tyhle jako bardi svého oboru, uh, tak ty mě baví. No. A musím říct, že teda v poslední době opravdu si ujíždím na Rikimžerve, teda moc. No. Já taky, to chápu. Dovedeš si představit, že bys někdy dělal stand-up i v jiném jazyce než v češtině, a že bys tedy třeba udělal stand-up s někým z těchto velikánů? No, ty jo, jako, hodně lidí se mi na to ptá. Aha. To je zvláštní, ale já jsem nad tím nikdy nepřemýšlel. Já si myslím, že ten humor, který dělám v tom stand-upu, je tak ryze český. Že by to mnohdy mohlo dojít jako k nějakému, že by tam byla nějaká jazyková bariéra, že některé fory, které jakoby vyprávím o sobě nebo nějaký kontext nějakých věcí může pochopit fakt jenom třeba Čechoslovák. Že to tam jako byť třeba český humor je velmi podobný tomu britskému v mnoha věcech, ale myslím si, že bych se necítil tak uvolněně a pohodlně třeba v angličtině. Já se ještě vrátím k té Outu Areně, která nás čeká 28. prosince. Ty už si tedy zmínil, že lístky jsou velmi drahé, ale na co se kromě drahých lístků můžeme 28. prosince těšit? No, na extrémní zábavu. Jako, bavíš se se mnou o tom, o té Outu Ano, přesně tak. No na, na extrém úplně si myslím. Extrém. Myslím si, že jo. Protože já fakt jenom vycházím z toho, co jsem už jako... Protože to bude velmi podobný koncept stand jaký už jsem dělal. Ale po malých klubech. Bude to trošičku jako jiné, ale bude to prostě 90-minutová jako show, kde budu jenom já. Možná tam bude nějaký host. Já se omlouvám, tam i směřovala moje otázka, ano. protože přeci jen prostor typu O2 Arena, to úplně vybízí mou fantazii, jakože najednou vidím Štěpán Kozub a e, 40 tanečnic <laughs> s brazilskými kostýmy a tygři a prostě, jako myslím, živí tygři a tak dále. Tak jestli plánuješ i nějakou takovouhle opulentní show? Chápu, o se ti, kdyby jsi dělala prostě jako kšeft. Můžu se domluvit? Tam jsem mířila. Není problém, nevím, jestli se to hodí úplně do tohohle jako pořadu, ale kdykoliv, cokoliv, zavolej. Výborně, jsem ráda, že jsme se domluvili. Takže tak. Nebude tam určitě žádná Brazílie, jako e, možná tam budou nějaké fory o Brazílii, nebo ne, já nevím. Nebo nebudou, já nevím, já nevím, já teď chci Takže nevím. ještě nevíš, o čem to bude? Já, já vím, o čem to bude, ale nechci to říkat, protože to musí ti lidi přijít, aby to viděli. Ale hlavně. Bude to opravdu jako o tom stand-upu. A stand -up je od slova, jako, že tam stojí jeden komik. A budou tam asi hosti. Asi už vím i jací, ale nebudu nic říkat. Asi mám úplně jasnou představu, jak to bude vypadat. A vlastně to vím, ale nemůžu to říct, takže chci jenom říct, že jestli chce někdo fakt se zasmat, že mu třeba se povolí, kteří jsme v rozhlase, svěrač. To je, to je v pořádku. To je v pořádku to slovo. Jestli má někdo rádi, se mu sem tam povolí svěrač v hromadném opojení 12 000 lidí a že se třeba synchronně všem, tak já budu ráda, a to je pro mě největší odměna. A jestli se to někomu opravdu povede a může to pak prokázat, že se to stalo, tak má ten, ten líst... svěrač. Jo, tak mu dám ten za zadarmo. Jako zpětně, že mu vrátíš jo, peníze. Jo, ale musí mi dokázat, že ten svěrač fakt jako to neustál. Jo, a ten důkaz může být jakýkoliv. Tak musí být hmatatelný. Hmatatelný. No tak protože já tomu, co nevidím, nevěřím. Výborně, já jsem ráda, že v rámci tohoto rozhovoru jsme i udělali takovou jakoby soutěž o vstupenky ano. na tvůj stand-up. To jsem velmi ráda. E, každopádně moje poslední otázka. E, začalo to divadlem, potom byly nějaká virální videa, film, teď stand-up v Outu aréně. Ještě nesmíme opomenout, že mezi tím se ti je narodila dcera. Ano. Co bude dál? No ona bude ještě růst, podle mě. Hmm? Pokud nemá nějakou růstovou vadu. A myslím, že nemá. E, takže Gratuluju. Děkujeme je blondinka, takže super. Takže je tvoje pravděpodobně? Takže moje hodně. A Gratuluju. Hlavně naše, ale taky moje. Mm -hmm. A co bude dál, no teď ještě třeba dělám muziku trošku, takže s Jirkou Krhutem kolegou budeme mít nějaké koncerty ještě našich písní. Teď bude, nebo teď v září by měli do kin film, který se jmenuje Spolu, tam hrajou autistů, to je takové jako sociální drama, to není komedie. Tam hrajou vážnou roli, což mě taky baví, to bych tak chtěl jako říct. Je. a bude, co bude dál. No tak víš, co bude dál. Vlastně ten, ten stand-up je pro mě tě, takovým jako největším vlastně cílem. A, to je ten směr, kterým no, se chceš jako teď všechny ubírat. moje, Všechna moje pozornost se jakoby upíná hlavně k tomu. Ale teď, když si tady spolu povídáme, tak jsem v Praze a jsem tady, protože tady se třeba ty grama třeba hrajeme. Jakoby představení. Tak jezdíme ty takovou tour s ty grama po republice. Výborně. Český herec, komik, zpěvák a režisér Štěpán Kozub byl mým hostem ve studiu Rádia Wave. Štěpáne, děkuji ti mnohokrát, že jsi na nás udělal čas. Já taky moc děkuji a mějte si všichni hezky. Děkujeme.